No, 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 vodu máme. Zavařovačku sebou dneska nemám. Čoče, vždycky se budu zavařovačku. Hele, už to asi natáčí, Pierre. S kontrolou Kikina, Kikina drží, takže internet by měl běžet taky. A vítám tady všechny diváky a sledující v tomto dnešním vysílání. Jak víte, už natáčím 2 roky s lidmi, které nominujete do anket v uzavřené skupině Zákony bohatství. Dnešek není výjimkou, je tady s námi Pierre Lachaise. My jsme spolu už natáčeli. Boháče. Ano. A my jsme spolu už jenom natáčeli, Pierre, byla to sranda, hodně lidem se to líbilo, psali a taky to otevřelo spoustu otázek v lidech. Takže jsem moc rád, že se vidíme znovu. Hele, a víš, co bylo vtipný? Oni lidi psali, jestli nejseš můj otec. Fakt, jo. Fakt. Možná v minulém životě. Člověk neví. No, prý, jako jestli to netajíš, jo? Jasně, někde zadělal. Tak, víš co? Já to nevím, že jo? Jako, tak mě musíš seznámit s mámou, třeba no, se znám. Třeba se znáte. Hele, třeba máma takhle až tě uvidí, tak se rozáždí a řekne Pierre, to nám taky bylo. Kde jsi byl tak dlouho? Takže sranda. A děkujeme, že jste s námi, děkujeme za každé sdílení dál, děkujeme za vaše komentáře, nemusíte se všemi souhlasit, co tady dneska budeme říkat, tak nám to prosím napište dolů, budu rád za zdravou debatu, kde se vzájemně respektujeme a tak to má prostě být, takže jsem vděčný, že v té naší komunitě se tohle kultivuje. A také za odběr, pokud se tady prvně. Dole pod tímto videem najdete odkazy na Pierra, já jsem vám tam dal jeho web plus YouTube, který mu teda spravuje kolegyně, ale tam najdete spoustu zajímavých videí. Já si myslím, že jsem na něj natrefil, takže mrkněte dolů pod videem, odebírejte Pierra, pokud o tom nevíte, a mrkněte na web. Taky se mě často teďka ptáte, já odjítám znovu do zahraničí, budu ve světě a ptáte se mě na knížku, a mělo by se to stihnout, měla by být teďka v listopadu vytisknutá. Já jsem vám dolů dal také odkaz a myslím si, že tam je nějakých 1000 výtisků, takže pokud máte chuť, tak se koukněte na Vědmu z Dálie. Je to jednoduchý příběh a vědmy, která putuje pouští s vojákem. 12 sny. Takže koukněte, pokud vás to zajímá. A my se pustíme na otázky od vás, od diváků, které jste nám pokládali tady Pierrovi, budu je tady prezentovat, nic necenzuruju, všechno jsem vyprintscreenoval a budeme si o tom povídat. Pierre, než se do toho opřeme, jak se máš? Jak se ti daří? Mám se velmi, velmi dobře. Podzim je nádherný a celý ten rok je fantastický. Já jsem si říkal, když oni všichni říkali, že bude ten rok vodního zajíce, co to asi bude, protože se mluvilo o tom, že to prostě bude fakt hojnost, štědrost, bohatství, laskavost, bohatýrství a tyhle ty prostě vlastnosti, které trochu postrádáme v tom současném světě. Nebo nejsou tolik vidět třeba jako ty ostatní vlastnosti. No a myslím, že ten rok je přináší prostě v plnou náručí, takže mně se to moc líbí, takovýhle nádherný podzim. Už fakt nebyl dlouho. No a možná by pro diváky stálo za to upozornit, že vysíláme v podstatě z autonomního, nebo aspoň já tady vysílám, z autonomního území Tibetu, což jsem si pro sebe vlastně vyhlásil jako domov pro všechny, kteří by snad v Tibetu třeba nemohli z nějakého důvodu žít, tak tady je pro ně dost místa. Hezký, takže se obraťte na Pierra, pokud chcete navštívit místo, které tady řekl. Pierre, aby tam pak neměl člověče takové jako malý město, víš, jako by to nevzniklo takový malý Brno. Tak jde o to, aby to fakt byl Tibeťan a aby skutečně byl v nouzi a aby v Tibetu už nemohl žít. Já myslím, že tohle zase nebude se týkat tolika lidí, ale kdyby někdo skutečně na tom byl tak zle. Já jsem ty vlaječky vyvěsil ve chvíli, kdy se v Tibetu upálila matka 4 dětí. A zdálo se mi, že to, co se tam děje, je dost silný. A tohle bylo silný už i na mě. Když se upalovali mniši, tak jsem s nima hluboce soucítil a když se upálila matka 4 dětí, tak jsem si řekl, k tomuhle nechci už se stavit jenom jako chladný pozorovatel. Je pravda, že když jsem byl na severu v Indii, že jo, Dharmashala, tak o tom moc nevíme, ale opravdu tam těch, se jim říká, chodící pochodeň, že? Nebo... A je to velký téma, řeší se to, protože Dharmašala na severu Indie je místo exilu Dalajlámy a tam oni vyvěšují fotografie
lidí nebo mladých lidí, stařečků, žen, které se opravdu znítí na výraz touhy po tom osvobození nebo po tom, aby ta tradice držela se dál. A já jsem tam procházel a bylo to teda pro mě silný, protože tam opravdu to jsou mladí kluci, většinou teda, jo, a 18-letý, 20-letý. No, takže pokud vás to zajímá, tak mrkněte, jo, vysledujte si informace, najděte si to, vygooglete, co se děje, odehrává a díky, Pierre, jo, za tohle, to, co tady říkáš. Mm-hmm. Tak a já jdu na otázky, jestli k tomu chceš něco doplnit ještě. Ne. Jo. Tak jo, takže jdeme na to. Otázka první. Jak najít a kultivovat vnitřní klid? No, tak to je otázka skutečně, řekl bych, jako rovnou do černého. Já myslím, že je dobrý nejdřív si uvědomit, kam vlastně zaměřujeme svoji pozornost, protože pozornost je jedna z mála z věcí, jako schopností, které máme, se kterými nakládáme velmi, velmi nevědomě. Malý dítě je hodně svobodný v tom, čemu věnuje a nevěnuje svoji pozornost. Pak jsme strčený do těch lavic v těch školách a už i rodiče vyžadují tu pozornost, místo aby ji sami věnovali, tak ji vyžadují. A my se postupně naučíme, že naší pozornost vlastně, jakože ona nemá hodnotu a že vlastně kdo o ní požádá, tak ten ji má dostat. Tak to rozhodně není. A my hodně zaměřujeme, tak jsme naučeni, pozornost na vnější svět. A samozřejmě, čím víc zaměřujeme pozornost na vnější svět, tím víc ztrácíme klid. Protože ve vnějším světě žádný klid není. Nalezneme ho tam, ale až když se díváme vnitřním zrakem. Myslím, že Ježíš velmi dobře mluvil, a myslím, že se to traduje spíš jako mimo ty kánony hlavní. On říkal, dívejte se jedním okem ven a druhým okem se dívejte dovnitř. Takhle by měla vlastně fungovat pozornost člověka. Jedním okem sleduje to, co se děje kolem něj, ale druhým okem pořád zůstává kotvený ve svém nitru. To znamená, mluvíme o vnitřním klidu a vnitřní klid nenajdu žádným jiným způsobem, než tím, že se ukotvím v sobě. To slovo meditace vlastně znamená nalézání a spojování se svým středem, se svým skutečným vnitřním středem, který má v sobě každý člověk. Je to ta boží jiskra, se kterou se rodíme a na kterou pak zapomínáme. Takže nejprve teda je třeba si vzpomenout na svůj vnitřní svět, propojit se svým vnitřním těžištěm, což je samozřejmě srdce, a v tom srdci potom setrvávat. Samozřejmě, že ten proces není jednoduchý, protože jsme, jak říkám, hodně odvedeni a hodně jako zapomínáme vlastně na ten vnitřní svět. On nás může zpočátku dokonce děsit. Protože ty první zprávy, které můžeme dostávat, můžou se týkat právě té ignorace, ke které jsme programovaní, a můžou vlastně znepokojovat člověka, protože ho upozorňují na jeho scestí nebo scestnost, jak to říct, takhle jako uhnul prostě. Takže nejdřív tam žádný klid moc nepotkáme, nejdřív tam potkáme spíš výstražný zprávy, ale hned v momentě, kdy s tím, já tomu říkám ministerstvo nitra, když s tím ministerstvem nitra začneme navazovat vztahy, tak zjistíme, že řekněme to, co zpočátku se zdálo třeba i jako varování, byla spíš právě snaha získat tu pozornost. Jo, to znamená, že když se potom opravdu ponoříme do svýho nitra a začneme mu pozornost věnovat, tak se to taky uklidňuje a setkáváme se tam spíš s přátelským přístupem a je tam ještě mimořádně zajímavý, že se tam nelže. To, co se tam dozvídáme, je ryzí. A odtud zase pramení ten vnitřní klid. No a jak ho udržovat? Já bych řekl takový jednoduchou věc, jo, protože není důvod to tady teďka jakoby zbytečně komplikovat. Když zaměřujete, kdo je zaměřený do vnějšího světa, tak víc sleduje chování. Myslím si, že svoje vlastní chování většinou moc nevnímáme, ale určitě budeme vnímat hodně chování druhých lidí a budeme vůči němu zbystřeně vnímaví,
dneska se tomu říká korektnost. A je to vlastně směšný. Protože to je zaměřování pozornosti zase úplně jinam, jo? Úplně mimo. A myslím si, že když zaměřujeme pozornost na prožívání, který nám zpočátku se zdá jako něco automatického, samozřejmého, daného, tohle přece musí člověka rozčílit, tohle přece musí člověka vykolejit, tady by člověk přece měl protestovat. Jo, to se nám zpočátku zdá jako, takhle to přece je. Ale když se zaměříme na to, že svoje prožívání tvoříme a že to je ta naše autonomie, já mám mnoho způsobů, kterýma mohu odpovědět na tu konkrétní situaci, ve které jsem. To znamená, když kultivuju svoje prožívání, tak se stávám pánem tohoto prožívání, tvůrcem, spolutvůrcem a někým, kdo je v partnerském vztahu, teda s tou boží jiskrou. No a samozřejmě tím se ten vnitřní klid prohlubuje, kultivuje a může se v podstatě stávat trvalým stavem, který se potom pak spojuje ještě s něčím, co bych označil jako štěstí. A kdyby někdo nevěděl, co to je, tak ať se chvilku pohybuje třeba na pískovišti s malejma dětma. Díky za tvoji odpověď. Další otázka pro tebe je od Nainen Kiria. Jaký máte vztah ke smrti, přechodu? Tyjo, to jsou otázky, viď, na start. No tak mně se líbí, že se nechodí kolem horký kaše. To se rovnou věc. Smrt je ohromný dar. Je to jeden z největších darů, který jsme dostali pro pobyt na tomhle světě. A kdyby chtěl někdo lépe chápat to tajemství toho přechodu, tak si může představit úzkost, kterou pociťuje bytost, když vstupuje do tohoto světa. Vstupuje tam, protože ví, že musí, nebo protože potom touží, nebo protože skutečně potřebuje nějaký typ zkušenosti tady v tomhletom prostoru. A když opouští ten svět mimo hmotu a naopak vstupuje do světa hmoty, tak je to úplně stejně těžký, komplikovaný a bolestivý přechod, jako když z tohoto světa zase odchází. Naštěstí pán Bůh je milosrdný a tyhle věci se nedějou digitálně. Probíhají v nějakém prostoru a v nějakém čase, takže se člověk vždycky, ta bytost se může vlastně adaptovat na ty postupné změny. Jo, když sledujete, my vždycky vnímáme početí jako momentem, když se spojí ty buňky, to sperma s tím vajíčkem, ale početí předchází mnoho jaksi neviditelných procesů, kdy ty duše se domlouvají, setkávají se, ladí se na sebe, vybírají si tu cestu, ladí ten společný osud. Jo. To všechno vlastně trvá nějakou dobu. I ta smrt je taková, když potom z tohoto světa zase odcházíme. Jasně, než jsme sem přišli, bylo to těžký. Než jsme se naučili tady žít, bylo to velmi těžký. Když už se to konečně člověk naučí, tak skoro, aby zase odcházel. Ale myslím si, že ten, kdo se to opravdu naučí, tak odchází docela v pohodě, protože vlastně už se i těší zase na tu druhou stranu, jo? Na tu možnost jaksi jinýho typu prožitku a jinýho typu zkušenosti a možná i určitýho osvobození a uvolnění. Ale myslím si, že je dobrý k tomu říct, že nemusíme na smrt čekat. Myslím v tom smyslu trpným. Jo, že až to jako přijde, tak to prostě přijde. Možná není špatný připomenout si moudrost přírodních národů, který říkají, je lépe zemřít mnohem dřív, než opouštíme tělo. A touto smrtí se myslí zrušení identifikace s egem, který vlastně ku podivu z nás dělá jako živý roboty, živý mrtvoly. Jo, to ego vlastně funguje tak, že člověka postupně zbaví jeho kreativity, jeho oduševnělosti, ty jeho božské jiskry a vlastně z něj vytvoří takovou chodící mrtvolu. Takže ten člověk se sice bojí smrti, ale je mrtvej. Jo? Ta smrt ho spíš vysvobodí jako z tohohle toho typu toho otroctví a ne, že by ho zrušilo to otroctví, ta smrt ho nezruší, ona ho jenom ukáže, ona ho jenom obnaží. Takže smrt je, jak říkám, největší dar právě proto, že mnoha lidem se stane, že tady tak zmechaničtí,
že ty jejich duše skutečně jsou velmi zdevastovaný a smrt je konečně uvolní z těch pout té hmoty. Jo, proto je to dar. Jo, kdyby člověk, jak bych řekl, skutečně byl schopný plného vědomí, tak nepotřebuje smrt. Jo? Ta smrt vlastně jako v tomto smyslu je jako lázeň, jako koupel, jako očista. Takže takhle vnímám smrt já. A loni jsem si na ní sahnul velmi, velmi silně, já jsem vlastně málem umřel přes to loňské léto. A musím říct, že jako obavu jsem neměl ani na půl vteřiny, já jsem spíš řešil, jestli teda chci opravdu odejít, anebo jestli spíš nechám právě umřít toho robota. Tak jsem si pak řekl, nechám umřít robota. My jsme se zrovna včera bavili tady s přáteli o smrti a povídali jsme si o těch rituálech. A když jsem byl právě v Nepálu, tak já jsem takhle tam viděl, že tam jede takový vozí, nebo takový jako, nevím, jak bych to nazval, jako ozdobený kočár, jo, nebo vozítko. A všude květiny lidi házeli, hrála se hudba, tančili a zpívali písně. A já jsem si říkal, to je asi svatba, to je tak, tak hezký. A tak jsem se připojil a pak jsem si všiml, že tam leží neboštík v tom voze. A já úplně, bavili jsme se o tom rituálu, který máme tady, potažmo v té západní civilizaci, pohřeb a tak dále, ten náš rituál. Jak myslíš, že nás to ovlivňuje ve vztahu ke smrti, tyto rituály, ať už z východu, ze západu, z jihu? Má to vliv na to, jak třeba my jako lidé potom posléze na individuální úrovni vnímáme tu smrt? Ano, přesně, jo. Jedna věc je, jak to člověk vnímá individuálně a druhá věc je, jaký kolektivní úzus. Myslím si, že jako euroamerický člověk ke smrti má velmi problematický vztah. On s ní vlastně ztratil vědomý kontakt. A protože sám skrze ten svůj egoismus a skrze to, jak je lapený vlastně do toho egoistického světa, sám se stává vlastně skázou a smrtí, tak vnímá opravdovou hrůzu a děs. Jo. Když navštívíte LDNku, tak nevím, jaký budou vaše pocity. Jo. Moje pocity byly vždycky šílené, když jsem tam jezdil za babičkou. Jo. Přišlo mi to, proč ten člověk vlastně nemůže umírat vlastně tak, jako třeba u Indiánů, v kruhu rodiny. Jo. Když mluvíte prostě s lidmi, kteří žijou u Indiánů, tak řeknou, já jsem tam na návštěvě a tam prostě v hamace se houpe, myslím si, že to je dítě a pak zjistím, že to je stoletá babička, jo, která se tam prostě houpe, v té hamace poslouchá, někdy něco řekne, dostane trochu jídla, jako je plným účastníkem vlastně toho života, tak jak se narodila, tak zase odchází. Jo. A tito lidé mají samozřejmě k smrti daleko přirozenější vztah než u nás, kdy z toho panuje samozřejmě děs a kdy udržujeme vlastně jakoby, nechci říct, že ve všech případech, ale v mnoha případech jsou to prostě takový spíš jako zombí, který tam leží napájený přístrojem a zřejmě to živí nějaký korporáty nebo já nevím koho, ale rozhodně to nepomáhá vědomému vztahu ke smrti jako takový. Myslím si, že tam je ten problém. Jo. A já jsem si vzpomněl, můj děda umřel, když mi bylo myslím, takových 7-8 let a to bylo moje první bližší setkání se smrtí, protože jsem ho znal, že ho znal jsem ho živýho a na tom pohřbu jsme měli možnost se podívat za ním do té rakve a mě se ohromně ulevilo, protože to s dědou nemělo vůbec nic společného. To prostě byla nějaká, mně to přišlo jako z umělý hmoty taková prostě věc. Jo, to vůbec nemělo nic společného s tím dědou. Děda byl pryč. Děda byl prostě jinde. Jo. Ale můj bratr třeba, který byl o 2 roky starší, nevím, jestli už byl třeba víc naprogramovaný, ten se vyděsil a někam utek. Jo. To znamená, že ten individuální jakoby postoj, pohled na tu smrt je skutečně, jednak je daný teda, jak říkám, tím polem. Naše euroamerický pole nemá ke smrti inteligentní vztah. Takhle bych to řekl. Ten vztah není inteligentní. Není v něm dialog. Jo. Je v něm zvláštní typ velmi autistického nebo takového, no možná autistické je dobrý termín, prostě takového monologu. Jo. My bychom nejraději spoutali a diktovali, což je samozřejmě nesmysl. Ale individuálně to tak nemusí být. Jo. Individuálně si k ní člověk může najít vztah
přátelský a laskavý, může s ní rozmlouvat. Znám hodně lidí, kteří, když si ty otázky zašli klást, tak najednou přišly sny. A ty sny je iniciovali, jo? Provedli je tou smrtí, ukázali jim, tohle je smrt, takhle se umírá, tohle je po smrti, jo? Tohle přichází potom a tohle je ten proces. Takže jako nemusíme být vázaný pouze na ten, ono je to něco mezi předsudkem až bludem, jo? Který jako v tom prostoru vlastně visí. Ale tím se člověk nemusí nechat spoutávat, může si najít sám svůj vlastní osobní vztah, protože konec konců stejně umře jako sám za sebe, jo. Ale čím si myslíš, že to je způsobený, že to máme teda, jak ty jsi řekl, že k tomu přistupujeme až autisticky. Je to z toho strachu, nebo to je takhle předefinovaný někým, nebo to je v něčím zájmu? Kde je ten zdroj tohodle toho? Z čeho to vychází? Tohle je vlastně, no kdybychom to řekli velmi jednoduše, tak lidi, kteří se budou spolu volně a otevřeně setkávat, budou spolu volně a otevřeně komunikovat, tak zjistí, že jo, je takový zvláštní předsudek. Přijdou nějaký cizí lidi a oni jako nám to tady vezmou, jo, nebo co já vím co. Ale já nevím, jaký jsou cizí lidi a nevím, co lidi vlastně chtějí, jako v tomhletom smyslu, jo, jako by to vypadalo, že lidi vlastně chtějí jako přijít k vám domů a tam vám to vzít, jako. Ale lidi vlastně chtějí mít právě nějaký domov, chtějí mít nějaký vztahy, chtějí mít práci, která je naplňuje a chtějí mít rodinu, která jim přináší prostě, jak bych to řekl, nejenom třeba štěstí, ale i nějaký druh naplnění. To lidi chtějí. Tohle chtějí. A když spolu komunikujou, tak tohle zjistějí a přestanou mít ze sebe strach. Je velmi zajímavý případ, slavnej, kdy, myslím, že to byli Francouzi a Němci, a teď nevím, jestli to byla druhá, spíš myslím první světová válka, a někdy kolem Vánoc najednou se stalo, že oni, že byli v těch zákopech a teď se stalo, že najednou se dva tam někde potkali. No a místo toho, aby se napustili, kdyby jeden druhý se snažil zabít, že jo, jako ve válce, přece takhle se to ve válce má dělat. Ne, tak si nějak, on říkal, hele, tak tohle je moje žena, ona se jmenuje Helga, jo, a ten říkal, a tady já mám svoji ženu a ta se zase jmenuje Margaret a mám tyhle ty děti a takhle. Hele, a jaký máte vlastně vy ty cigarety, jako tam v Německu? No to ochutnej, podívej. No a my máme zase takovýhle. A ty si začali povídat a najednou se začali navštěvovat v těch zákupech. Úplně po sobě přestali střílet. A největším problémem, a to je možná trochu i odpověď na tu tvoji otázku, největším problémem bylo po těch Vánocích je znovu donutit, aby prostě proti sobě bojovali. Protože proč já mám bojovat proti Helmutovi, který ho znám? A vím, jakou má ženu a vím, jaký má děti a vím, že je to krejčí. Já bych se s ním radši dal prostě pivo, že jo? No a oni to potom dělali tak, že vlastně právě tam přišel někdo, kdo měl teda ten vyšší zájem a jak je viděl, jak tam přebíhají po těch zákopech, tak tam nasadili odstřelovače a ten je prostě zabíjel. Bylo jedno koho. A jakmile tam už bylo tohle, no tak už potom zase se pustili do toho boje, že jo? Protože tam už potom vznikne vlastně tenhle ten pocit, tenhle ten hněv a nenávist a něco všechno. Takže já si myslím, že primárně, když člověk chce, když někdo chce ty lidi manipulovat, tak je musí od sebe oddělit. Dokud spolu žijou ve vesnicích, v kmenech, tak nebudou nepřátelský, protože se znají. Vědí, kdo je kdo. Vědí, co můžou od koho čekat. A přijímají ho takovýho, jaký je. Ale ve chvíli, kdy vzniká vlastně cizí člověk, neznámý člověk, neznámý nebezpečí, cizí nebezpečí. Já miluju jednu knihu, jakou studii, kterou napsal Eliade. Ona se jmenuje Dějiny náboženského myšlení. Napsal to někdy začátkem minulého století. A on tam přímo říká, nás čeká život v době, kdy už se lidé a kmeny a kultury a civilizace budou propojovat. Už nebudou žít v tom izolacionistickém duchu, ve kterém žili doteď, ale budou se propojovat, budou se poznávat. Je to nevyhnutelný. A já tady nabízím tuhle studii, ve které můžete poměrně rychle a hluboko nahlédnout do duchovního života Arabů, Černochů, Židů, Slovanů, Indiánů,
A podívejte se, jak myslí, podívejte se, co pro ně je svatý, podívejte se, jaký mají rituály, tak se na to podívejte. A přestanete se bát, protože jim začnete víc rozumět. Takže já si myslím, že to je takhle velmi prostý a velmi jednoduchý. Nevím, v čím je to zájmu, ale já tomu říkám, že máme jedinýho nepřítele, ten je společnej, a říkejme mu třeba nevědomost. Já bych ho ani neadresoval někam konkrétně, protože ta nevědomost, která je v tom člověku, je jeho největší brzdou a největším nepřítelem a ona mu vlastně komplikuje život. Ta nevědomost. Díky za tu odpověď, Pierre. Další otázka pro tebe. Tak to jsme teďka měli. Už jsme to měli. Ano, ano. Jinak otázky jsou rozmanitý, diváci, takže děkuju vám za to, že jste pokládali. Další otázka. Co je podle vás proces probouzení? Tak to hezky navazuje teďka na to nevědomí, když to... Řekněme, že aby existovalo nějaké probouzení, tak musí existovat nějaký spánek. Zase, když se vrátíme k těm malým dětem, tak nemáme dojem, že spí. Naopak, máme dojem, že jsou velmi bdělí, velmi živí, velmi živě přítomní, ale my nevíme, jestli to dítě to ví. Tím si jako nejsme jistí. Jo? Když dítě bude počítat lidi kolem stolu, tak sebe počítat nebude. Jo? S tím jsme se setkali vlastně u indiánů. Říká se tomu taková dětská psychologie. Tam je paradoxní stav. Ta bytost jakoby velmi bdí, ale právě moc toho jako neví. Neví, jo? Neví, kde bydlí, neví, jak se jmenuje, neví mnoho věcí. Jo? Taky proto se učí, že jo. Jenže zajímavý, a to je právě ten problém, že já miluji ten příklad, jo? Dítě přiběhne plný úžasu, tam je bytost a ta bytost létá. To je zázrak. No a co mu řekne rodič? Řekne mu, ale to je pták. Pták létá. A když mu to vysvětlí, tak to dítě už neuvidí ten zázrak. Už nebude účastný toho zázraku, protože ví, že pták létá. A může třeba začít studovat i aerodynamické zákony, nebo co já vím, co prostě. A čím víc o tom ví a učí se, jo, kdyby mu ten rodič řekl, no, víš, je to zázrak, je to úžasné. Bytosti, kterým říkáme ptáci, jsou pro nás tajuplné, a my vlastně ani nevíme, jako, jak to dělají. My si jenom myslíme, že by to mohlo být třeba takhle. Jo, tam by ten rodič to dítě neuspával. Ale když mu řekne, o, to je slunce prostě svítí, to je takovej pytel plný helia. No tak postupně se vlastně redukuje jakoby ten zázračný svět na tyhle ty definice. A ty definice tu bytost uspávají, protože ona si myslí, že ví, jak to je. Takže subjektivně se cítí velmi kompetentně, ale z hlediska vztahu k vesmíru a k duchu je naprosto nekompetentní a usíná. Jo? A teď se bavíme o tom, co to je to probouzení. Jo? Řekněme, že ta bytost, která je uspaná, vlastně perfektně funguje. Z hlediska systému to je nejlepší, co může být. Spící bytosti, to je paráda, jo. Myslí si, že vědí, jak to je, ve škole jim to vysvětlili, řeknou jim, jaký jsou dějiny, kdo je nepřítel, kdo je přítel a tak dále. Prostě mají to pěkně srovnaný. A jsou taky poslušní. Jo? Řeknete jim, prostě noste roušky, budou nosit roušky, nechoďte do divadla, oni tam nechodí, jo? Támhle to smíte, tohle to nesmíte. Perfektní prostě. Je to skvělá armáda. A pak uprostřed tohoto spánku někdo procitá, protože si klade otázky. Jo. Já mám hrozně rád jeden příklad, který uvádí autor knihy Ismael. Myslím, že se jmenuje Queen. David Queen, tuším, takhle nějak. A on tam říká, já si vždycky představuju, že Hitler vyhrál válku. A že celá země, celá planeta je prostě fašistická. Jo? Je sjednocená, fašismus je oficiální jako doktrína, všichni takhle myslejí, je to vyčištěný, je to perfektní a všichni jsou spokojení. A pak jdou takový dva kluci domů ze školy a ten jeden říká, hele, myslíš, že opravdu je to tak, jak nás to učí? Takže z téhle pochybnosti se vlastně rodí to probouzení, protože dokud jsem bral tak, jak mi to bylo dáváno,
a sedělo mi to s mojí zkušeností, tak nemám, proč bych se probouzel. Jenže vevnitř je ta duše, která nějakou dobu to nechá být a potom právě začne klást znovu tyhle otázky, který kladlo to dítě. Co to je? Co to je? Kde se bere mysl? Jak to, že mám nějaký pocity? Co to je ten zrak? Jak to funguje opravdu? Jako, kde se vzalo světlo? A tohle, tyhle ty otázky člověka vedou k tomu, že se skutečně probouzí. Já miluju ještě jeden příklad. Jo. To říkala nějaká paní, která žila, tuším, jestli to byla nějaká africká země to byla. Pobřeží Slonoviny, myslím. Nádherná paní. A říkala, víte, my žijeme v bohaté zemi. U nás se nacházejí úžasný a největší diamanty na světě. Máme ohromný přírodní bohatství. Prostě fakt narodili jsme se v ráji. A já jsem si pořád kladla tu otázku a to je, tam to začíná. Proč žiju v tak bohaté zemi, kde vlastně jsou jenom chudí lidi? A mně to bylo divný, víte. A tak jsem šla studovat na Oxford. A ptala jsem se těch svých učitelů. Prosím vás, mohl byste mi říct tady tuhle, to mě jako vrtá hlavou. Představte si, že oni mi na to prostě neodpověděli. Dobře, tak jsem šla na Cambridge. Studovala jsem Cambridge. A zase ptala jsem se jich, těch ekonomických prostě machrů. Nemohli byste mi odpovědět na tuhle jednoduchou otázku? Já to nechápu. No a potom začala přemýšlet, že jo, sama, za sebe. A to je ten proces toho probouzení. Samozřejmě odpovědi, které pak získává, se vůbec nekryjou s odpověďma, které jsou oficiální. Protože oficiální svět udržuje nás ve spánku. Ten potřebuje, aby jsme spali. Ale ve chvíli, kdy se probouzí, tak to probouzení je bolestivý, protože bojujete se svým vnitřním robotem, bojujete s robotem v těch ostatních lidech. Pochybnosti, kterým vy čelíte, jsou pochybnosti, které ty druhý si ani nepřipouštějí. To znamená, že vy jste pro ně vlastně nepříjemný parťák. Sami jste znepokojený, protože vnímáte spánek ostatních. To je na probouzení velmi nepříjemný. Je to stav, který jako nikomu moc nezávidím. Já vždycky říkám ten příklad, když vám zazvoní budík, koho to jako potěší ve 4 ráno. I když si sám ten budík nařídil. Nejradši by ho hodil z okna, že jo? No, to znamená, v tuhle tu chvíli ty lidi, kteří se probouzejí, jsou znepokojiví. Sami jsou znepokojeni a jsou znepokojivým elementem. Kladou ty otázky, které se nemají klást. Jo, takže když můžeme, no, tak je samozřejmě vrátíme zpátky pěkně do řady. Ale to je ten boj, který ten člověk vlastně musí svést sám se sebou. Jo, ten proces toho probouzení je bolestivý, je dlouhodobý. A v mnoha případech musíte bojovat s mnoha regresema, s mnoha komplikacema, jakoby, protože vše, co bylo samozřejmé, už samozřejmé není. Vše, co se zdálo, že je dáno, není dáno. A to je, a vracíme se k tomu, co jsem řekl předtím. Člověk se začne uvědomovat, že on tvoří svoje prožívání. Jo? Předtím to bylo dáno. Tady je nepřítel, toho nemáme rádi. Máma má mísu, Emma má maso, maso dáme na mísu, o, my se máme. No, a najednou si říkáme, a fakt? Opravdu? Tohle je ten proces. Lidi se, jsme teďka, jsem jezdil Českou republiku a potkával jsem se s lidmi z Brna, z Ostravy, z Prahy, z dalších měst. Tak, Pierre, často se pokládá otázka, kdy to jako přestane bolet. Kdy v tom budu mít ten nový řád, který si postavím, kdy mě to přestane tížit, jo. Protože někteří lidé se ocitli najednou v tom bezvětří, všechno jim přestalo dávat smysl a mají to tíhnutí k tomu času. A co si o tom myslíš ty? Lze to nějakým způsobem zrychlit, zpomalit, zní to možná hloupě ta otázka, ale to je opravdu to, co třeba jako se děje, jo, v tom našem nastavení, tak co s tady tím, s tím časem, kdy to skončí? Bude to trvat 10 let, já jsem úplně nemožná, nevím, co dělat, jsem zmatená. Čas je velmi relativní veličina tady v tom. Já bych se držel té původní otázky, kdy to přestane bolet. Protože on už o tom, a vidíte prostě, že to téma je
prastarý, je to vlastně archetypální téma. Jinak by Platón nemluvil o tom chlapovi v té jeskyni. On by nemluvil o tom, že žijete v jeskyni a tam vám prostě promítají stíny na zeď a vy si myslíte, že to je realita. A že někdo samozřejmě, on tam nepopisuje, jak se to stane. On říká, stane se to. Jo, jako kdyby božím nedopatřením nebo naopak dopatřením nebo prostě a někdo se dostane ven z té jeskyně. A přesně, on říká, nejdřív je to přece hrozný. Svítí na něj slunce. On je oslněný, že jo, padá, protože celou dobu byl jenom přivázaný. Teď se musí naučit chodit, jo, a tak dále. O tom jsme předtím mluvili, jo. A teď se ptá se ta duše, nebo ten člověk, kdo se to vlastně ptá, kdy to přestane bolet? Kdy to přestane být vlastně takhle komplikovaný, jo. Já si myslím, že tohle je jako opravdu velmi individuální. Jsou lidi, kterým to trvá roky. Ale znám třeba člověka, který tím prošel za pár dní. Jo, já bych řekl, že tam někde je. Asi ta zralost té duše, jo, je ohromně vlastně důležitý aspekt. Protože jestli přichází ta pnutí, ten proces zevnitř, z hlouby té duše, a necháme se tou duší lézt, tak tím můžeme projít vlastně relativně rychle. A když nepočítám tu porodní bolest, tak to spíš potom může být potěšení. Navíc teda můj dojem je, že já jsem tímhle procházel někdy v roce 91-2. Myslím, že to nebylo moc běžný v tu dobu a připadalo mi to fakt dost šílený, ale teď je vlastně rok 23, že jo? Dalo by se říct, že to je jako 30 let poté. A myslím, že těch bytostí přibývá. Ten proces je, jsme s ním obeznámenější, máme možnost prostě konzultovat to s lidma, který ty zkušenosti mají. Člověk na to nemusí být úplně sám. Samozřejmě, ano, dobře, je tady prostě parta falešných proroků, který jako opravdu jako dobře v tom jako umějí chodit. Mě to vždycky strašně baví, když je vidím. Ale dobře, to je přece každýho věc, jak se v tom zorientuje. Ale víte, bolest vlastně přestane ve chvíli, kdy se spojíme s tím bytostným já. Ono to fakt má takový stupně. Mluví o nich i ten Hawkins. Jo. Řekněme, že to opravdu nejvíc to bolí, dokud bojujete se strachem. To je nejhorší. Jo, strach je opravdu hodně nepříjemný. Je to taková klec. Je všude, jo, je vlastně, dalo by se říct, že většinová společnost je ovládaná strachem a to bolí. Překonávat strach opravdu velmi, velmi, velmi bolí. Ale myslím si, že ve chvíli, takhle bych, to by byla asi moje odpověď, jo, ve chvíli, kdy překonáme strach a strach už není naším pánem, ne, že by zmizel ze života, ale už neovládá naše pocity, neovládá naše kroky, tak to vlastně skoro bych řekl, že ne, že máme úplně vyhráno, ale že to je to nejpodstatnější. Ten strach je vlastně nejhorší. Pak ty kroky, které přicházejí dál, jsou vlastně velmi zajímavý. Jo? Oni jsou vlastně v něčem jako děsivější, ale jsou už zajímavější. Už člověka víc naplňujou. Jo? Už tam člověk trochu víc vnímá ten smysl a nějakou hloubku. Pak začíná chápat, že ten svět a ten vesmír je opravdu zázračný, jak si vzpomíná si třeba na pocity, který měl, když byl fakt to malý dítě. Je v úžasu. Kouká na východ slunce a je naplněný, vlastně nepotřebuje nic víc k tomu, aby se cítil šťastný. Jo? Takže takhle bych to řekl asi já. Já jsem, jak říkám, první nejhorší krok je skutečně jako dosáhnout toho, aby strach nebyl pánem mých pocitů a mých kroků. Díky za tvoji odpověď, Pěre. To další otázka je, je válka projevem zotročené nebo svobodné mysli? Válka je, aspoň taky vidím já, válka je projevem naprostého selhání lidské komunikace. Dokud lidi spolu komunikujou, to je to, co jsem říkal předtím, když se vlastně poznávají, dokud spolu komunikujou, dokud jeden druhýmu naslouchá, dokud se učí v klidu
přijmout odlišnost světa, který má ten druhý, tak není žádný důvod k tomu, aby lidi byli v nějakým vražedným nepřátelství. Ano, když se podíváme na přírodu, tak v ní existuje určitý druh nepřátelství nebo něčeho, co vypadá jako nepřátelství. A vlastně to znamená vytyčit hranice, vědět, kde jsem doma já, kde seš doma ty. Vzájemný respekt, to se musíme naučit. A potom nějaká výměna informací. Jo, takhle to, takhle to je prostě v přírodě. A to bych neoznačil jako válku. Jo? I když i ten Hawkins říká, ano, ale tam jsou kořeny ega. Samozřejmě, že jo. Protože ta bytost žije tak, že zdroj je jinde. Jo, ona má nějaký zdroj, který potřebuje pro přežití a toho se, k tomu se musí dostat. Jo? To není jako vlastně, tam je to zasetý. Jo? Je to to, týká se to toho strachu, o kterém jsem mluvil předtím. Těch kořenů. Ale jinak válka v tom smyslu, srovnejte si, co je jako souboj nebo hra. Přece já, když jdu si zahrát tenis, tak si jdu zahrát tenis se svýma přáteli. A přesto do toho dám všechno. Jo, dodržuji nějaký kodex, prostě cti, a dám do toho všechno pro tu hru, aby ta hra byla nádherná. Ta hra se samozřejmě zkazí ve chvíli, kdy někdo chce vyhrát za každou cenu. Tam to někde začíná, jo? Tam vlastně začíná ten konflikt, jak bych tomu řekl, no to selhání té komunikace, jo? Protože pak se teda prosazuje vůle, když se prosazuje vůle, musí se prosadit násilím. Když vznikne násilí, tak vždycky někoho poškodí a ten, kdo je poškozený, prostě reaguje. Já mám hodně rád jako ten příběh, co třeba vyprávěl chlap z té Jugoslávie. Že? Tam je to přesný. On říká, my sedíme prostě spolu ve vesnici, je tam muslim, je tam křesťan, je tam žid. Známe se od malička a říkáme si, no já přece Mustafo, proč bych s tebou bojoval? Vždyť my se známe. A najednou přiběhne někdo a křičí, Mustafo, Mustafo, tvůj syn je mrtvej, zabili ho. A večer už na sebe mířej puškama z oken. Takhle to je. Je to selhání schopnosti komunikovat. Je to selhání schopnosti být spolu. Takže já si osobně myslím, že válka nemůže být projevem svobodné mysli. Nedovedu si to představit. A konec konců jistě dobře víme, že aby někdo válčil, tak ho nejdřív musí prostě vycvičit, že jo? Svobodný člověk, ano, svobodný člověk může bojovat. Svobodný člověk dokonce někdy musí bojovat. Ale nepůjde do války. Díky. Další otázka. Pro tebe od Terezy Durasové. Jak má žena nejlépe najít a uchopit svého anima a muž svou animu? Já tyhle otázky fakt miluju, protože vypadají jednoduše a skrývá se za nima mnoho vesmírů. Ale zjednodušíme to. Řekněme si, že vesmír má dva základní principy, které můžeme pozorovat. Samozřejmě ty principy pochází z jednoty. Jednota je vlastně něco, co je zamyslí. Tam tyhle otázky už nejsou vůbec podstatný, jo? Ale v momentě, kdy my žijeme tady, v mysli, v tom světě, který ta mysl vlastně jakoby, ona ho netvoří, že ona ho jenom pojmenovává, ale vlastně ho jakoby polarizuje. To znamená, vnímáme základní póly, už tom Tao, že jo, to vlastně vnímáme, že tam je teda ten Yang a ten Yin. To znamená princip světelný a princip temný. Řekli bychom, že to, čemu říkáme anima, by hodně korespondovalo s tím principem Yinu. Tý měkosti, prostupnosti, temnoty. A to, čemu říkáme animus, je vlastně yang, světelnost, pronikavost. Logos, jo, v euroamerické kultuře tomu říkáme logos a tomu jinu zase říkáme eros. Jo. Najdete to všude, jo. Ve všech kulturách se to vždycky musí nějak pojmenovat, protože se s tím všichni pořád setkáváme. A teď si řekněme, že muž vlastně reprezentuje tu
bytost, která ve svým vědomí pracuje jangově, ale ve svým nevědomí je jinová. Žena to má opačně. Ona ve svým vědomí je jinová a ve svým nevědomí je jangová. Já se teď omlouvám 98 s bílým pohlavím, jo. Tam je to pro mě prostě bláto a tam se v tom fakt nevyznám a ani mě to vlastně nezajímá v tomto smyslu, jo. Já se držím ty základní polarity prostě tak, jak nám ji dala příroda. Takže ten jangovej muž, jangově uvažující muž, bude narážet na to, že v sobě má ten jin, bude se s tím nějak potýkat, bude zjišťovat, že ten jin nad ním získává v mnoha situacích převahu. Když se ptám třeba gamblerů, jako řekni mi, jako, ty přece máš mozek v hlavě, ne? Ty přece víš, že ten přístroj je nastavený na to, že ti 30% těch peněz vezme. To přece víš. Proč tam jdeš? A on řekne, nevím, ten pocit prostě. Rozumíte? U svojí manželky, která argumentuje pocitem, prostě to nesnáší, ale sám řekne, ten pocit, jak tam sedím, a jak se to točí, a jak to jede prostě, jo? A to je ten jin, to je ta anima, to je to, co v něm vlastně je pohlcující, jo? Jakoby, co je ta hlubina v něm. A on, když chce s tím navázat smysluplný vztah, tak on musí ten svůj yang uplatnit na ten jin. Tedy, já tomu říkám ten akt vůle, jo, tu sílu toho, ty pronikavosti toho logu, prostě on vlastně, skoro by se dalo říct, jako ukázňuje sám sebe, jo. On vůči tomuhle tomu jinu vlastně postupuje pevně. No, mnoho mužů to pak dělá v obráceně, že takhle tvrdě až krutě postupují vůči svýmu okolí, ale to prostě žádný smysl nemá, jo. Smysl to má pouze, když to ten člověk uplatňuje sám v sobě, sám ve svém vnitřním světě. Že kultivuje to prožívání. U ženy, a to je právě ten paradox, je to úplně naopak. Žena je jinová ve svém vědomí a yangová ve svém nevědomí. To znamená, že když se jí stane, že ten yang se jí zmocní, tak ona začne být mnohem krutější než muž. Mnohem ostřejší. Jo? I ten Jung říká, žena je mnohem tvrdší než je sebe tvrdší muž. Když dělali ty pokusy, to vás vždycky jako šokuje, že nechali ženy a muže, se nejdřív dávali do nějaký figuríny rány, bylo zadání, bylo dejte co největší ránu, pak to měřili, že ta figurína to uměla změřit a pak je opíjeli. No a ty koukali, jako, že opilej chlap vlastně dával takovou mdlou, jako přesně, jo, ten jin tam vlastně jako se prosadil a opilá žena dávala ostřejší rány než střízlivý chlap, jo. No a když se jich pak ptali, to je právě to vysvětlení, mě vždycky fascinuje. A ta žena řekla, no a když jsem byla střízlivá, tak jsem se jako bála, abych se jako nějak neublížila. A pak mi to nějak už bylo jedno. A to je ten yang, jo, to je ten yang, který je v té ženě a který v určitých situacích samozřejmě vystoupí nápadněji než v jiných. No a jestli teda žena chce s tím animem navázat plodný a smysluplný vztah, tak to musí vlastně dělat úplně obráceně než ten muž. Ten muž musí do svého nitra posílat vůli a opravdu se rozhodnout, zatímco ta žena do svého nitra musí posílat něhu a ženství a lásku. A tím jakoby změkčí, obměkčí a odzbrojí toho anima. Jo? Pokud anima muži vnutí svoji sílu, pak se z muže stává břečka. Závislák a břečka. Pokud animus ženě vnutí svoji sílu, pak se z ní stává mužatka. Jo? Je jedno, jakým způsobem se to stane. Jakou formou. Nemáme teď často jako rozebírat do těch detailů, ale principiálně to funguje takhle. Takže to, co je paradoxní, je, že žena, aby navázala kontakt se svým animem, tak ona musí vlastně velmi silně vlastně rozvinout a uplatnit svoje ženství. A já občas říkám, že příklad úplně mimo psychologický svět je kniha, která se jmenuje Soukromý život Heleny Trojské. Napsal to Erskine někdy mezi válkama, tuším,
A to je teda mistrovský dílo, který doporučuji všem ženám a můžu říct, že se vždycky ptám některých klientek speciálně, jo, se kterýma tohle řešíme. A často slyším odpověď, no, přečetla jsem první dvě, tři strany, nějak mě to nezaujalo. Jo, protože my to vlastně už neumíme. Pro toho muže je těžký jako skrotit svoji animu. Tam zase je skvělý příklad skrocení zlé ženy, že jo. To není příběh, jak manžel umravní svoji manželku. To je příběh o tom, jak muž umravní svoji animu. A stejně tak teda soukromí, že od Heleny Trojské je nádherný příběh o tom, co to je ženství a jakým způsobem to ženství je možno uplatnit teda ke kultivaci vlastního animo. A na konci tohoto procesu, to já vždycky rád zdůrazňuju, je gentleman a dáma. Díky moc. Sledujete rozhovor s Pierrem Lachaisem a děkujeme vám za sdílení dál, za vaše komentáře. Můžete napsat svůj názor, jak to třeba cítíte vy, jaká je vaše zkušenost, a nebo to, co vás teďka inspiruje, co tady slyšíte, že je pro vás. A děkujeme. A další otázka pro tebe, Pierre. Ha, vidíš to. Takže Ivan od nás, jste úžasný, jak to děláte. A tam není otazník, takže jak to děláte? Jo, děláš to, evidentně, jo, tak dobrý. Asi se držím toho úžasu. Love, peace, je lhostejnost cesta k boji se systémem? Smysl boje husa, táma, máchy? No, tady skoro mám pocit, že v téhle otázce už ta odpověď je vlastně implikovaná, jo? Že ten tazatel si odpovídá sám. A trochu se obávám, že vám neodpovím jako tu odpověď, kterou ode mě čekáte. Jo. Protože je přece jasný, že lhostejnost nemá smysl. Jo. Lhostejnost jako nepomůže ničemu. Jo. Lhostejnost je vlastně maskovaný strach. Lhostejnost je odpojení se od věcí. Jo. A hodně lidí, já to slyším velmi často tyhle argumenty, když je upozorňujete na systém Wu Wei, který má dokonale propracovaná vlastně stará Čína, který mluví o jednání skrze nejednání. To ale neznamená, že jsem lhostejný. Jo. Já si myslím, že nádherný příklad poskytnul kdysi nějaký, prostě to pár let kolovalo na internetu, že jak, jestli to bylo v Japonsku, do metra vlítnul ožralý chlap a opravdu jako snad tam zohrožoval celý ten vagón. A 90letý staříček řekl, chlapče, pojď tady, co tě trápí? Ujeli dvě stanice a mladý tam prostě plákal a naříkal, protože vlastně, ale někdo řekne, kde je to Wu Wei a kde je ta lhostejnost, jo, jako Wu Wei, někdo by řekl, vlítne tam prostě s bouchačkou a tak ho prostě spacifikujeme, ne, jako takhle se to dělá, ale to Wu Wei znamená vlastně na agresi. To, teď jsem o tom mluvil, že jo, odpovídám jako vlídností a měkostí, jo? Jako prostupností, ne zbabělostí. Lhostejnost není, lhostejnost je odpojenost, že jo, lhostejnost je, jak říkám to, je zavřený srdce. Sám, tak nevím, proč se takhle ptáte, když to víte, že jo. Jo, říkám, v té otázce je prostě implikovaná odpověď. Ale samozřejmě, že pak se ptejme na to, jako jaký dává teda smysl, že se opravdu někdo nechá upálit, jo, že teď jsme o tom mluvili, jo, že někdo jako protestuje jakoby tímhletím opravdu ostrým způsobem, že například, jako když se ptáte na duši pana Máchy, tak si přečtěte Máji. A možná, že zjistíte, že přesně, on žil v době, kdy a ve stavu, ve kterém vlastně pro něj druhý lidi byli nepřijatelní. Proč myslíte, že umřel takhle brzo? Jo, že ta vnímavost a citlivost byla pro něj jako na hranici snesitelnosti. Jo? Jako zkoumejte ty životopisy, na to se ptejte. Jo? Jako, protože ne to, co nám z nich zůstalo a jak je to tradováno. Jo? Protože to jsou jenom odznaky. To jsou jenom redukce. Ale ten život toho člověka, přečtěte si od něj něco, studujte to. Prostě zkoumejte, jak myslí, jak asi cítí. A pak ty odpovědi budete vědět. No? Nemusíte se takhle vlastně ptát. Ještě se tě zeptám, teďka se to znovu navrátilo na ten začátek. Duše, tělo,
Jak ty vnímáš, Pierre, principiálně třeba právě tu sebeoběť, sebeobětování? Já myslím, že tohle je nesmírně, nesmírně silná otázka. Musím říct, že když mě bylo kolem 17 a 18, sám jsem jako velmi silně přemýšlel o tom, že bych něco takového udělal, protože moje máma byla knihovnice a já jsem měl příležitost jako číst necenzurované knihy. Jo. Já jsem měl příležitost číst vlastně tiskoviny, které vycházely, když mě bylo 6-7 let. Jo. Jako noviny z 68. Jo. Četl jsem prostě časopisy, ke kterým nikdo vlastně jiný neměl přístup, nebo minimálně lidi k ním mělo přístup. Často byly prostě házený do stoupy a tam je prostě rozemleli. Jo. Takže když jsem jako četl tyhle ty jako dobové zprávy, a bylo mi těch 17, že jo, to je takový věk, ve kterém člověk vlastně má ohromně silný ideály, tak jsem tomu Palachovi jako velice, velice dobře rozuměl. A já bych se spíš ptal na ten smysl té oběti, jo, protože držme se té duchovní roviny. Oběť. Oběť je buď zmarnění, to znamená, že člověk ze sebe nechá udělat oběť. Jo, když se potkáváme s lidma vlastně v terapii, velmi často je to člověk, který se dostal do pasivní situace, jak jsem říkal, nechá se naprogramovat, stane se z něj ta oběť, ten pasivní, ten robot vlastně, který teda je na tom prostě špatně. Jo, protože je to oběť. A to si myslím, že je znehodnocení. To není ten systém té oběti nebo ten smysl té oběti, který bychom chtěli pěstovat. Jo? Naopak, těm lidem většinou se hodně uleví, když opustí ten systém té oběti, jo? A stanou se aktivnějšími účastníky svého života. Ale obětovat něco velmi cenného na oltář ducha, to myslím, že má velký smysl. To, že člověk obětuje svoji pošetilost, to, že člověk obětuje svoji naivitu. Někdy člověk musí obětovat svoji naději, aby mohl postoupit někam dál. Tyhle ty oběti jsou ohromně cenné. A samozřejmě to, že zpočátku je to jako ztráta, že to můžeme vnímat klidně i jako ztrátu. A jak říkám, obětovat je třeba to cenné, dokonce to, co člověk považuje za nejcennější, pokud to teda někomu, a vnímá to samozřejmě jako božství, teda jako obětuje, tak by mu měl dávat to nejcennější, čím disponuje. A pokud tato oběť je poctivá, je poctivě myšlená a míněná, tak přinese, jakoby je tam takový zvláštní zákon toho protipohybu a to, co bylo obětováno, se vlastně vrací. Jaksi zmnohonásobeně a zušlechtile a je to zkvalitněno. Jo, to je oběť, ano, jako za tu bych byl vždycky všema deseti. Ale bohužel jsou se zase tak často, až nesetkáváme. Jo. Jo, díky moc za tvoji odpověď. Další otázka, Tereza Škarková. Jaké vlastnosti má archetyp Indiana, který máme každý v nás? Jakými denními rituály ho v nás více prohlubovat? No, děkuju, to je moc krásná otázka. Ten archetyp Indiána vlastně se objevuje, já ho pozoruju opravdu už desítky let, jako kompenzace té naší civilizační jednostrannosti a zaslepenosti. Je to velmi zvláštní, teď jsme o tom mluvili právě s mojí kolegyní, s Lucí Havlínovou, kdy ona říkala, že nejzvláštnější na tom v současné době je, že my jsme tak zmatený, tak chaotizovaný, že jediný, kdo nám vlastně i jako v tom vnějším světě vlastně teď pomáhá, fakt jsou ty Indiáni. A ona mezi nima žije. A ona se jich ptá, proč nám vlastně pomáháte, teď my jsme vám vzali všechno. My jsme se k vám vždycky chovali jako strašně. A vy nám teď pomáháte. A oni vlastně mluví právě o tom, že to je z lásky k té planetě a k tomu světu.
Jo, že tady nejde o to, že by nějak si cenili, oni nás vidějí, že jako zbloudilí vlastně. Ale to je ten ohromný paradox. Jo? Tady se trochu vracíme k tomu smyslu té oběti. Jo? Že tady je to jakoby vidět a je to tam hmatatelný a člověka by to mohlo i dojímat, že jo? Kdyby si to opravdu uvědomil, jo? Odkud to přichází. A tato část, právě tato část, která vlastně byla obětována, abychom mohli žít jako civilizovaný lidi, zůstala někde v tom nevědomí, a teď se opravdu vrací. Proč si myslíte, že se lidem zdají sny o Indiánech? Jejich mraky, těch snů, zdá se jim o Indiánech a ty Indiáni jim přinášejí moudrost. Přinášejí jim znovu napojení na lidství. Přinášejí jim prostě vědomosti, na které ty lidi zapomněli. Jo? Ten řád vedou je k tomu probouzení. Jo? Tady ta úroveň v člověku. Jo? Protože to má v sobě každý člověk. Každý člověk je takovej, já jsem si nějak vybavil, že právě, nevím, jestli tato tazatelka asi možná četla tu studii mojí o tom Indiánovi, archetypu Indiána. A já jsem tam vlastně jako moto objevil takovou básničku, kterou jsem napsal, když jsem se vrátil z vojny. Jo. Mně bylo prostě 20 let. Sválně jí zkusím, že nedávno jsem jí znovu četl a říkal jsem si, co to je za báseň prostě. Bylo to takhle, jo. Věčně je někdo v právu, věčně bloudíme tmou. Zvířecí hlavu si někdo zmýlil smou a pověsil je doma nad kamny. Zapomněl ale lovec, co ukládá mu čest. Nedokázal už lovec ze srdce život smést, tak stěna rudne krví, ten pohled omamný. Večer co večer, kdo si usedá ke skvrně a očima ji prosí, ať už se ustrne a odejde pryč spát. Večer co večer, skvrna mu odpoví. Žádný z nás neví, po čem se stýská lovcovi. To je třeba jeden ze způsobů, jak si můžeme připomenout právě ten archetyp Indiána. Každý ať si to hledá po svým, každý Indián si taky hledá toho boha po svým. Indiáni nemají společný náboženský setkání. Jeden Indián, když se koupe v tůni, tak je spojený s bohem. Jiný jde za svým stromem, který má a rozmlouvá s ním. Myslím si, že hůř se to hledá v tom městě. Tam se to hledá fakt jako těžko. V restauraci, když si pustíte prostě seriál, asi myslím, že to není úplně ta cesta, ale když se pohroužíte do sebe, když se zastavíte, když se spojíte se svojí duší, když se napojíte na svoje srdce, když poděkujete slunci a ptákům, tak ten Indián ve vás ožívá. Když prostě já miluju řezání dříví, štípání dříví, jo, práci prostě jako na zahradě, spojení s tou zemí, jo, spojení s tou realitou. To všechno jsou způsoby, sednete, žijete ve městě, sednete, to vidíte, sednete prostě do vlaku a jedete se projet. Já miluju milovníky přírody, protože oni, tam to právě člověk vidí. Jo. Přijede, zaparkuje auto před mýma vratama a jde se nakochat přírodou. Jo. Já pak nemůžu odjet, že jo, protože ty vrata jsou zaspaný tím jeho autem. A tak spolu komunikujeme. Já se mu snažím vysvětlit, jak to vnímá Indián. Nevím, jo, jako, jak říkám, každý ať si to hledá sám, ale jako děkuju, že jste zřejmě jakoby zachytila tady ten proud a každý, komu se daří se napojit na tenhle ten archetyp, tak má plnější život. Zajímavější, víc otevřený, víc je v srdci a víc si cení přátelství a takovejhle, jako, dalo by se říct, jednoduchých věcí. Ale to jsou právě ty věci, které nutně pro život potřebujeme. Díky, Pěre, za tvoji otevřenost. Terka Škarková, promluvte více o roli bytosti šamana v domorodých kulturách. Jak vypadá šaman v moderní společnosti a co je jeho posláním?
To je taky velmi, velice podstatná otázka. Pojďme si nejdřív zkusit jako svými, dejme tomu jako modernějším jazykem trochu definovat, kdo to je vlastně ten šaman a v čem je ten jeho význam. Mluvili jsme tady o tom, že většinová společnost, a to samozřejmě bylo i u indiánů, i přírodní lidi, jo, mají něco jako konvenci, mají něco jako dohodu, ve který se pohybujou. Jo, to znamená, že mají ty vyšlapané cesty. Můžeme tomu dneska třeba říkat mentální mapa. Mysl. Jo, ona má nějaký způsob, kterým uchopuje realitu a v ní vlastně běžný člověk žije. A šaman je zvláštní tím, že on jde mimo tuhletu mapu. Mimo tu běžnou mapu, jo? On si klade jiný otázky. On vlastně vidí, jako, mohli bychom říct, že mapa, mentální mapa šamana je vlastně prostornější, jo? Je jakoby plastičtější, je víc podobná tý dětský, jo? Tý otevřený. Takže pro tu společnost ten šaman vlastně reprezentuje něco jako kanál, jako zdroj, nějaký pramen, skrz který ta společnost udržuje napojení na duchovní svět. Jo. Proto taky ten šaman jako většinou nežije jako moc s těma ostatníma lidma. Jo. Ono by ho to víc jako furt vracelo zpátky do těch běžných mentálních struktur. Zatímco on musí žít trochu stranou, on je jako víc právě v té přírodě, je víc s těma zvířatama a víc s tím duchem. To je ten jeho smysl a jeho význam. Jo. A mohli bychom říct, já mám hrozně rád jeden příklad, třeba vám napoví, jo, v čem to je. Když přijeli Kolumbovci, tak indiáni nikdy neviděli tak obrovský lodě, ve kterých oni přijeli. Proto ty lodě neviděli. Jejich mentální mapy neměli s čím spojit ten obraz. A proto ho neviděli, jo. Ono jim tam bylo něco divného, jako, ale prostě nebyli schopní to jakoby rozlišit, prostě nezachytili to. A šaman, ten jako sledoval ty vlny, který to moře vlastně jako rytmicky přináší a viděl, že ty vlny jsou něčím narušovaný. Že je tam něco, co ty vlny jako rozbíjí vlastně, jo. A tohle pro něj byl už jako kód, který v té své mapě si jako uložil a skrz tedy ten kód vlastně on, jak bych to řekl, jako dotvořil ten obraz té lodi. Extrapoloval, jo? Dneska se proto používá tady ten míst, extrapoloval. Takže on v tomto smyslu poskládal ten obraz té lodi, až ji uviděl. A když ji uviděl ten šaman, tak ji uviděli ty ostatní indiáni. A když se vracím k vaší otázce, protože vy se ptáte na tu moderní společnost, tak by se asi dalo říct, že šaman v dnešní moderní společnosti je ten, který vidí za horizont běžných událostí. To znamená, že jeho pozornost není strhávaná zprávama, politickou situací a řekněme tím, co je ta společenská hypnoza, jo. Šaman vlastně tyhle ty všechny věci samozřejmě neignoruje, nějak je vnímá, ale jeho pozornost primárně je zaměřená za horizont událostí, takže on vlastně směřuje někam, kde ještě lidi to jako nevidějí, kam jako ten svět směřuje, kam míří, ale on už tam svojí pozorností je. A proto jemu vlastně přicházejí zprávy z toho duchovního světa. Jo? Přicházejí mu vlastně zprávy, které on teda jako chápe. Jo. Já jsem měl jeden takový příklad, třeba vám pomůže. Přišla za mnou paní, která za mnou chodí už dlouho, je velmi inteligentní, hodně otevřená, hodně se zabývá právě těmhle otázkama a řekla mi, hele, já ti musím říct takový sen, který vůbec nechápu. A teď mi vyprávěla ten sen, já ho tady jenom stručně jako přiblížím. V tom snu nejprve mladý král nesl starou královnu pryč ze scény. Zprava doleva. Jo? Což znamená pryč, jako do nevědomí, jako zpátky, do zapomnění vlastně. Jo? A já jsem si hned říkal, aha, tak tohle bude sen o tom, jakým způsobem bude teď probíhat ta změna. Ta transformace vlastně.
No a hned samozřejmě první obraz toho snu. Lidé jsou v chaosu, lidé mají děs, obávají se, nerozumí současné situaci a nevědí, proč se to děje. A hned přichází odpověď. Je to proto, že lidé tak dlouho znásilňovali přírodu, až si příroda začala brát své kompetence zpět. Živli si berou své kompetence zpět a lidé jsou z toho zmatení. Dokonce hrdinové, to je právě velmi zajímavé, hrdinové v nesnázích, takhle tam přímo bylo, hrdinové v nesnázích, zdá se, že hrdinové svými kořeny sahají někam, kde je prostor pojmenovaný jako vetřelec. Mně se hodně líbí tenhle ten termín vetřelec. Jo? My ho máme spojený samozřejmě s nějakým sci-fi, že jo? Ale psychologicky bych řekl, že to je to ego. To je vetřelec. Jo? V tomhle světě je to vlastně vetřelec. Takže graduje problém. Chaos jenom graduje. Jo? Pak je na jednou střih a je tam Neo, pro ty, kteří znají Matrix, tak vědí, jako co to je za postavu. Řeklo by se, že to je něco jako ta božská část toho duchovního prostoru. Neo se modlí, je právě v jakýsi meditaci, je usebraný a volá na pomoc Fénixe. Jo, opakuje Fénix pomoc. Fénix pomoc. Fénix přichází na pomoc. Řeklo by se, že všechno jakoby schoří. Teda ta iluze. Hrdinové, to se mi na tom líbí nejvíc, hrdinové sklánějí hlavy a jsou ochotni vrátit se zpátky, odkud přišli, k těm kořenům, k tomu vetřelci. A svět se prostě pročišťuje. A vlastně nastává pohoda. A mně se líbí to, když se vrátím k té vaší otázce, že ta žena mi přinesla ten sen a řekla, já nerozumím ničemu. A pro mě bylo jasný každý slovo. Já jsem tomu rozuměl úplně perfektně. A říkal jsem jí, to je skvělý, že to přinášíš ty. Kdyby se ten sen zdál mně, tak už bych si o něm něco myslel. On musí přijít přes tebe, protože ty ho neskomolíš. Ty ho jako... Jo, ty mu nerozumíš. Ty ho předáš tak, jak ti přišel prostě. Jako takovou věc, jako... pro tebe jako prapodivnou, pro mě srozumitelnou. A neříkám, že tohle jakož, ale neříkám, že toto je jako šamanský úkon, ale mohli bychom si představit, že když to celý ještě posuneme do jiný úrovně, že ten šaman vlastně funguje takhle. Jo? On vidí něco, co ti lidé nevidí. Jung to myslím často říkal. Říkal, sny, které mi přinášeli lidé, mě často říkali mnohem víc, než jim. Jo, takže tohle bych řekl, že je úkol šamana ve společnosti. On opravdu jako posunuje věci za horizont běžně vnímaných úrovní. Hele, ty jsi mluvil i o takzvaných falešných mesiáších. Tak doba se různě vyvíjí, mění se, co bylo postaveno, zbortí se, a tak zase naopak. Šaman a falešný mesiáš. Co to je falešný mesiáš? My jsme se tady povídali o tom procesu probouzení, že to je ta výprava do toho nitra, falešný mesiáš a šaman. Co to je podle tebe ten falešný mesiáš? Hele, já, když bych řekl jako svoje osobní zkušenosti, protože za život jsem potkal asi tak 2 nebo 3 jako opravdický šamany. Ale mnoho lidí, kteří by jimi chtěli být. Ty opravdický šamany poznám spíš podle toho, že to právě nechtějí. Oni nechtějí tenhle úkol. Jejich duše ten úkol vlastně zná a ví, jak je těžký. A spíš, když může, tak se mu jako brání a vyhýbá. Ale já bych tomu řekl, pod tíhou nevyhnutelnosti se nakonec skloní před tím hlasem toho ducha. Jo, jsou i šamani, který vlastně umřou, protože to už odmítnou a s tím odmítnou i jako žít, protože on ten šaman jako nemá na výběr, jo. Ta duše to moc dobře ví. Je to, jako narodila se proto. Ta duše se narodila z tohohle důvodu, jo. Pak ten boj, který ten člověk vede, je vlastně boj o to, je to, když si někdo představí, jaký boj asi vede homosexuál skrze svůj coming out, tak k tomu přidejte ještě 8-0. A někde tam budete jako si umět představit,
s čím se potýká ten, kdo si sem přines na ten svět jako roli šamana nebo ten úkol. Takže tito lidé jsou pro mě ryzí. Zatímco je mnoho jiných lidí, a těch je samozřejmě drtivá většina, kteří ano, v jistém smyslu dosahli určitýho efektu. Jo, třeba už nekoktá, nebo já bych to řekl ještě, já mám třeba konkrétní příklad, ale nechci ho jmenovat, tam je podle mě jasně člověk, který má jako velký sociální problém a on ho vlastně překompenzoval. Jo, to je jako, to se může podařit jako mnoha lidem, jo. A tenhle ten překompenzovaný problém vlastně jako považuje za to řešení, no a to nabízí těm lidem samozřejmě, že jo, jako to řešení, jo. Takže vlastně jako řešení je prostě, nechte to bejt, vykašlete se na všechno a vracíme se k té otázce, kde je ten rozdíl mezi tou hostejností a tou jako tím vůvej, jo. Takže tady se může stát, že jako i určitý typ vnitřní rezignace, který toho člověka uklidnil, může on už nabízet jako tu spásu. A myslím, že to má i ten smysl jako v tom, že mnoho lidí to skutečně jako na přechodnou dobu uklidní a třeba klidně jim to i pomůže. Jo? Já neříkám, že jim to jako nepomůže, jo? Protože prostě takhle to je. Je to jako výhodný biznis jako v jistém smyslu. Já jenom říkám, že tím ten proces jako zdaleka nekončí. Jo? Proto jsou pro mě buď úplně falešný, to jsou takový ty, který pak zjistí, že je to velmi výhodný, že je to fakt dobrý biznis, jako. A já je znám, jo, já je na ně občas koukám a musím se fakt jako smát, ale pak jsou takový, který bych řekl, že jsou jako trochu poctivější, to znamená, že jim nejde o ten osobní prospěch, jo, není to, co jako je pro ně ta motivace a k těm mám teda lepší vztah a i jsem s několika z nich konzultoval a vždycky jsme právě mluvili o tom, jako kde to drhne a jak by třeba ta cesta mohla se otevřít dál. Jo. A, takže víte co, no, já se zase musím vrátit k tomu, to, rád to říkám na tomhle místě, když profesor vyskočil, tenkrát říkal, a víte, kdo vás zmate nejvíc, jo? Já říkám, tyhle ty manipulátoři, zmatený člověk! Zmatený člověk, ten vás nejvíc zmate. A tam se to člověk nejlíp uvědomí, jo? Že vlastně jakoby, jako kde je ten rozdíl. Jo? Kde je ten rozdíl? V té ryzosti samozřejmě, proto používáme slovo falešný a ryzí. Že jo? A to zase ten člověk, který je někde na té cestě, někde v tom střetu těch protikladů, tak určitě i ty falešní proroci jsou pro něj dobrý, je pro něj dobrý, i když jim nalítne, i když si připadá podvedený. Protože to znamená, že jeho cesta může jít dál. Oni byli jako dobrými pomocníky v tomto smyslu. Díky moc za tvoje odpovědi. Pěre, mám tady ještě pár otázek. A můžeme ještě pokládat dál, jak se cítíš? Já bych ještě tak 10 minut, ale dobře. Vlastně návštěva, víš, teďka. Jasně, v pohodě, proto se ptám. Dáme ještě další otázky, nech nám napište zatím... Co třeba si odnášíte? Sdílejte svoje pocity, sdílejte svoje zážitky, zkušenosti, díky moc. Já vám potom vždycky procházím ty komentáře. Terka Škarková, jaký hlubší význam mají kruhovité stavby z přírodních materiálů, jurty, týpí, harmonizují člověka? Jak působí na vás konkrétně? No, tady je asi dobrý vlastně připomenout jednu věc dost podstatnou a to je ta právě, že kruhovej tvar obecně souvisí s duší a s duchem. A existuje archetypální představa, že vlastně dokonalost nalézáme ve vesmíru jako kulovitou. Jo? Proto i hlava člověka má takovýhle tvar. Jo? Vlastně to znamená, že je to jakoby dáno, je to ta božská záležitost, je to dokonalé a úplné. A je právě zajímavý, že dokonce se říká, že třeba v lidském těle nenajdete pravý úhel. Že tam jako není. Pak teda přišel nějaký vědec s tím, že existuje nějaká jako buňka, která se jmenuje centriola. On se domnívá, že tahleta centriola je anténa v člověku, kterou právě vnímá ten božský impuls. A říká, že tam ku podivu
jako nalezl pravý úhel. Jo? Kaleman se jmenuje, kdyby to někoho zajímalo, jo? Píše o tom majském kalendáři. On je původně buněčnej vědec. A to znamená, že tady je tvar jako kulovej, danej, přirozený, a tvar, který by vycházel teda z nějaký přímky, z pravýho úhlu, který spíš přisuzujeme tý lidský mysli a tomu lidskému egu, jo, tomu vetřelci, dalo by se říct. A mezi něma probíhá určitý typ komunikace, že jo, vždycky jako ta civilizace byla znázorňovaná právě čtvercem, ideálně čtvercem, proto kruh a čtverec jsou součást mandaly, jo, protože se tyhle ty energie musí spolu nějak dohodnout a musí se spolu nějak zharmonizovat. A dalo by se říct, že čím je člověk civilizovanější, tedy já bych možná radši řekl domestikovanější, tím hůř snáší ty kruhové stavby. On na jednu stranu je miluje, protože miluje tu kruhovitost a tohleto, co je v něm, tu božskou jiskru, ale už tak je od ní vzdálený, že když potom v ní má delší dobu setrhávat, tak se cítí zmatený, jak si někdy i jako neurotizuje, jsou i lidi, kteří tam ztrácí orientaci, jo, v tomhletom prostoru. Proto potřebují ty pravý úhly, jo, aby jako ta mysl se měla jako podle čeho orientovat. Takže řekněme, že kruhové stavby obecně člověka vrací k duchu, k přirozenosti a k tomu danému, k té dané původní struktuře božský. Ale protože on to někde řekl, podle mě nejlíp Jung, on říká, úplně stejně, jako se člověk touží stát Bohem, tak úplně stejně se Bůh touží stát člověkem. Na to se vždycky zapomíná. A proto vlastně existuje tajemství kvadratury kruhu. Jo? Proto existuje ta touha a ta tendence spojit vlastně to, co je původně kruhový, s tím, co je čtvercový, co už právě jako vytvořil ten člověk, co už vytvořila ta lidská forma, jo, tam nejde o to, jako by jedno vyhrálo nad druhým. Tam jde o to, aby se to harmonicky propojovalo. Myslím, že středověk tady v tom byl hodně daleko. Málo se ví, že třeba lidi ve středověku stavili domy na míru. Ne jako, že dům bude mít 10 metrů. Změřili takovou tu, jak je to podle Da Vinci, že jak namaloval takovýho toho chlapa v tom typickém postoji, jo. Tak to je vlastně ta míra, kde vidíte ten kruh a zároveň jsou tam ty rozměry, jo, který ten člověk měl. A podle těch rozměrů ty stavitelé stavěli ten dům pro toho konkrétního člověka. Oni mu změřili tuhle míru a takhle mu postavili ten dům. Proto ten každý dům je jiný, každý je jinak velký, protože ty lidi byli každý jinak velký. Jo. Tam ještě, jak říkám, středověk v tomhletom jako je ku podivu velmi, velmi rozvinutá, velmi, velmi rozvinutá schopnost jako tohle propojování, jo. Ale my, podívejte se, kam jsme dospěli, že jo, my se vracíme do jurt, abychom vůbec si jako vzpomněli na něco pradávného. Takže takhle to asi funguje. Úplně stejně funguje mandala. Jo, úplně stejným způsobem. Díky. A já se tady pýtám na ty otázky. Možná bychom to mohli zavřít, tady tou otázkou. Mm-hmm. Jo, souhlasíš? Šárka Krzáková, jak nejlépe přežít tuto dobu? Bez boje, bez konfliktů a zůstat sám se sebou v klidu a rovnováze? Dá se Šárka. Šárko, já myslím, že vy jste to... Zase to je... Tady bych řekl, že mám z toho ještě mnohem lepší pocit, než tam z té otázky, která byla to odpovědí, že tam jsem měl dojem, že se něco trochu podsouvalo. Zatímco tady bych řekl, že ta odpověď je úplně jako čistá, jo? Jak nejlépe přežít tuto dobu. Bez boje, bez konfliktů, v klidu, s radostí. A možná, že stojí za to, jako vždycky si prostě vzpomenout a připomenout si to, že na tento svět přicházíme skrze lásku. Že tento svět je tvořen láskou. A tento svět je láskou. Takže nejlépe tuto dobu, stejně jako všechny ostatní doby, kterými už jsme prošli, a určitě jako všechny ostatní, které na nás ještě čekají, můžeme prožít, když ve svém srdci máme lásku, nemyslím tím závislost na někom,
Myslím tím tu lásku, která nás tvoří a která nás harmonizuje. A když s ní zůstáváme v neochvějném kontaktu, tak přežijeme jakoukoliv dobu s láskou a v míru. A to přeju všem bytostem. Díky moc, Pierre, za tvůj čas dnes, že jsme se mohli takhle spojit online. Děkuju vám, diváci, za váš čas a za to, že jste tady s námi takhle dýchali. A více o Pierrovi můžete podívat na modrabrana.cz. Já jsem dal odkazy i dolů po toto video. Samozřejmě tam najdete jeho YouTube kanál, takže pokud vás zajímá, tak sledujte. Pierre dělá i živé akce, co vím, tak sledujte Pierra. Zatímco já budu v zahraničí, já bych býval jezdil, ale budu zase na druhé straně, takže budu takhle na dálku tam s tebou. A pak taky mrkněte případně na Vědmu z dálie, pokud vás zajímá. Pierre, rád ti pošlu. Mimochodem mě zajímá opravdu tvůj názor. Jsem se inspiroval cestováním a pouští a tak. Takže mrkněte, když tak taky máte pod videem, pokud vás to zajímá. A opatrujme se. Všechny otázky tady nezazněly od vás. Vzal jsem ty, co byly takhle po pořadě, měli nejvíce hlasů, věnovali jsme se otázkám, které předcházely. Myslím si, že každý z nás může najít odpovědi, které hledá a případně vytvářet své vlastní odpovědi, co si myslím, že je fajn. A děkuju vám moc. Pierre, máš ještě něco na srdci? Případně, že bys ještě rád doplnil, něco ti ještě vybíhá? Ne, já myslím, že všechno, že bylo řečeno víc, než vůbec jako mělo být řečeno a tak se trvejme raději už v tichu a v míru. A možná, že teda ještě si připomeňme klidně tu laskavost. Když už jsme tady mluvili o těch možnostech, které máme k dispozici, můžeme být laskaví k sobě i k ostatním. Díky a těším se na vás v dalších rozhovorech. Mějte se krásně.